Martine a Nikolo, dovolte mi být trošku osobní. Manželství není o nějakých řečech, o nějakých pózách, gestech, ale o opravdové lásce. A to chce vytrvalost. Slovo vytrvalost v řečtině v jedněch překladech je přeloženo jako dlouhodechost. A my Češi máme na to speciální výraz, a to je chytit druhý dech. Někdy v manželství se prostě zatáhnou mraky nad námi. Nebo jsou tíživé okolnosti, kterými potřebujeme projít a k tomu potřebujeme vytrvat. A tak vám přeji, aby ve vašem manželství, když přijdou těžké situace, abyste dokázali tím projít. Abyste dokázali chytit druhý dech. Seznámili se přes Instagram. To je dnešní doba. Seznamky, Instagram a tak dále. Nicméně Martin půl roku čekal na odpověď. Je trpělivý, tak vyčkal a dostal odpověď. A pak se setkali v květnu roku 2018. Nějak se seznamovali a až to dospělo do zasnoubení. No a dnes jsme svědky jejich rozhodnutí, že chtějí svůj vztah posunout trochu dál. A to do stavu manželského. Martine, ptám se tě, jestli přijímáš zde přítomnou Nikolu za svou manželku. Je-li tomu tak a je-li to tvé dobrovolné rozhodnutí, řekni ano. Ano. Nikolo, ptám se tě, jestli přijímáš zde přítomného Martina za svého manžela. Je-li tomu tak a je-li to tvé dobrovolné rozhodnutí, řekni ano. Ano. A na znamení vašeho dnešního prohlášení a tak jako důkaz své vzájemné lásky vás nyní žádám, abyste si vyměnili smluvní prsteny a dali si první manželský slib. Nemám žádný originální recept, který bych vám předal na šťastné manželství, ale chtěl jsem, jenom je to pro mě těžká chvíle, kdy dávám dceru a když se narodila, byla hrozně malinká, teď už je z ní nevěsta. Ale je to pro mě příjemný den, protože si vzala toho správného muže, který ho mám rád a věřím, že jí bude dobrým manželem. Vážení nemovanděle, chtěl bych jenom vám poděkovat za to, co jste připravili, protože to bylo nádherný. Přeji vám hodně zdraví, hodně štěstí, mějte se rádi, nejlépe dokonce svýho života.